Voda šumí, tady někde bude asi mlejn. To asi teče k mlejnu. Jasně. A tamhle je ten mlejn, už ho vidíme. Už ho vidím. To je úplně vodopád k tomu mlejnu. To je jaký 30 metrů. A to je ten mlejn. Ještě nevím, jak se jmenuje, ale asi Kudelovský. A tam se něco děje. To koupil nějaký pan Homolka, právě mu chybí tobolka a přestavil to, je to jako ubytovací zařízení. Nazdar, tebe jsem ještě nepřivítal, levo od srdce, ano, přesně tak. Děkuju, děkuju. Chleba, sůl. Tak. Děkuju. To jsem si ještě mohl i natočit. Ani tahle ta zeď třeba takhle pozbytky, nebo to dělal uměle, jo? To zbylo torzo z toho, jo, v tomhle, no, já přesně nevím, já jsem... A to je imitace té matky Muchovy? Ano, to mě krajánek tady vohl přes ten, tamhle u toho náunu, přes ten balvan a vozím to sebou, protože Kubišová mě dělá zlé týrání zvířat, jo. To je tvoje dítě, jo. A toto bude asi otec matky Muchovy. Ne, to je jeho dítě, to říká. Kočárek se vyráběl 1890 nebo 60 až do roku. Má to nějaké výrobní číslo? Nemá. Krásně. Veteránské, veterán karty. No a to než bych otestoval, otapoval. No. A kdo budete hádat? Mouka, jaká je, která je? Vy nemáte pasport žádné. No, máme hádat, kterou máme Mouku? To jsme měli hádat? No, tady nemám žádnou, tady se bude hádat Mouka. Tak budeme hádat. Ano, Ondřej. No neřekli, no. Ale my to, i když jsme, když nám to neřekli, tak to zkusíme ohádat, ne? No, tak na sáček napíše, Mouky jsem tady měl na testaci a oni mě ukradli všechno. Jste jak Naděžda Krupská, jo, a i s těma, s nějakým vyznamenáním, no. Na svarbách takhle, tak 15,5 tisíc počátku, no nevím. Takže pojď ty mušketýre, nech kameru a pojď zkoušet omaky. Počkej. Dobrý, hrubá. Musíš říct taky někdy hladká a polohrubá. Polohrubá. No, dojdeš to tak. A teď ještě tady jeden pitlík, strčí trubku. A nejsou tam náhodou kočky? Tam bude hovno. Dobrý. Tak měka. Měka. Malinko 4x0. Tak, kdo jde? Já. Tak to jsme teda moc nevím, jo, klí. Tak ukáž, ten druhý mě dej. Tady, pěkně opatrně nedívat se. A hned otřepat. Jenom šáhnou otřepat, tak jak doma. To není vůbec dobrý. Tohleto. Dobrý. Já si když myslím, že tam jsou nějaký kočky určitě. To mě ukalo, ne? To nejsi, jako můžu říct, že to není mouka. Ano. To není mouka. Hádá se, co to je dobrý. Druhý. Tak mokrá nějaká. Třetí. To co jsme tady ve mlénici. Dobrý. Nesmí se dlouho, to 8 vteřin a dost, tak co, byla to Mouka? No, protože to není ani jedno. Tak 4x5. Jaká piliny, ty Mouko. Byl to posypaný Mouko, jo. Tak když mu řekli, jaká je to Mouka, tak ono prostě. Já akorát tady u toho jedno jsem si říkala, jestli to není mokrá Mouka, mě napadlo. Jo? Takže říkáš jednou písek, což je zde. Písek, ano, ten je ano. Z punštátu. Ano. To je na keramiku a toto ostatní jsou piliny, jo. Drtiny a toto jsou nějaký dubový stensečení, jo, kuže z činčil. Jo, tak, to jsou. Víš, toto. Na Kudelově říkal, jak jste to, že byste neviděli, ano. My jsme říkali asi jedni z posledních, i když vlastně ještě za námi jeli něco. No jeli a navíc... Dar. Ano. Máte stodověst až do Březníka. Ano, je nám tak to jasný.
No a nepojedeme přes nějaký sprchy nebo tak, jo? To je jedno, já jsem v Koroju a i vlezu do hospody, jo? A nestydí se za to. My jsme si nestyděli říct a dostali jsme mouku na větráku. No. Co jsme přijeli poslední a paní říká, no vy jste tady poslední, vy jste si řekli, kdybych to věděla na všechny, tak, je, tak se připravím. Protože tady, prosím ti, to bylo čtvrt pytla, oni všechno tady rozebrali, oni si to brali do vytělí. Takže Ondra přece jenom získali na tomto kundelovském líně trochu mouky. Jdem se podívat dolů. Kupte kilo a máte to, no. Jak to říkal? Stejně ptama pojedete, no. Kdo to pozná, že je to zemléna? Čau. Ahoj. Takže kundelovský mlýn ze spodu. Má krásnou stěnu, tato zajímavou. K čemu to sloužilo? Tak zde vidíme pouze kb mlynářský pravděpodobně. Z garáží, která už není garáží zřejmě. Se stolem. A teď, jestli to je mouka nebo písek pro kočky, to si nejsou jisté. Řekl bych to úplně. Že jo, Ondro? Ondro, řekni to ještě jednou. Podle mě je to pro kočky. Já si taky myslím.